5, všichni lidi, top 10, fejky, to nejlepší z internetu do 2 minut. Vítejte u další topový 2minutovky, tentokrát s největšíma průšvihama prokletého roku 2020. Jako bylo nové logo Prahy 3. Ano, tyhle 3 čárky vyšly Prahu 3 na 350 000. Nebo ministr dopravy Kremlík se skoro půlmiliardovým šopem na dálniční známky a bytem za 14 milionů s nevysvětlitelným původem. Největším průšvihem ale byl koronavir, o kterém jsme si původně mysleli, že zůstane v Číně u netopírožroutů. Jenže dorazil. Mimo jiného i od lyžařů přímo z Dovči v italských Alpách. Následným lockdownem nás z toho chtěl dostat Babiš, Hamáček v červené mikině nebo superstar ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. K tomu se přidávali další maléry, jako prázdné regály ve vykoupených potravinách, nebo chybějící roušky a respirátory, které jsme si nakonec museli ušít sami. I když to bylo pořád lepší než v uvozovkách zázračné roušky za raketu od Nelly Slovákové, nebo zavřená kadeřnictví úplně všude, tedy až na kadeřnictví ministryně Schillerové. Odskákali to i zavřené kluby a bary, a to úplně nejvíc. A to i díky techtle mechtle, kde se několik desítek lidí nakazilo covidem, když si dávali kýbl, tedy megadrink z jednoho megabrčka. Za zvýšené statistiky nakažených ale mohla třeba taky vláda, která totálně rozvolnila a pustila mořechtivé Čechy do Chorvatska ve velkém. Na druhou stranu jezdit do Chorvatska vlakem bylo možná bezpečnější než jezdit po českých železničních tratích. Ty hlásili za tohle léto přes rekordních 15 nehod. V říjnu na poli průšvihářů zabodoval ministr zdravotnictví Primula, kterého vytrasovali novináři Blesku, a to v restauraci Rio, kde byl i přesto, že restaurace sám navrhl zavřít. K průšvihům patřila i pruda z distanční výuky, které bylo trochu moc. Fronty před obchodákama na nákupní vozíky, zákazy vycházení, smrt legendárního Diega Maradony, Donald Trump, který nehodlal uznat prohru ve volbách, ministryně Maláčová, která pojmenovala Babiše tak, jak si zaslouží, nebo PES, tedy protipandemický systém, který nás měl hlídat a ze kterého se stal jenom nefungující ratlík, protože jeho parametry už nebrala vážně ani vláda. Tak snad bude líp v roce 2021, do kterého vám přejeme štěstí, zdraví a ty nejlepší do 2 minutovky, které budete moct vychytávat každý druhý den a které vám s odběrem se zvonkem rozhodně neutečou.